Od 1. listopadu 2023 otevíráme parkovací dům v Čelákovicích. Pojďte se podívat, jak funguje. V parkovacím domě naleznete celkem 97 parkovacích míst. Z toho je 5 míst pro invalidy, 2 místa pro elektroauta a je zde zároveň umístěno 5 stojanů pro jízdní kola. Parkovací systém je od společnosti Green Center. Tento systém znáte z celé České republiky a ze všech parkovacích domů v Čechách. Není to nic, co byste doposud už neznali. Přijedete směrem k závoře, zmačknete tlačítko, vyjede vám lísteček, závora po načtení vaší registrační značky se otevírá a můžete vjet do parkovacího domu. Už při příjezdu do parkovacího domu vás navigační systém odkazuje na to, kolik volných míst je v daných podlažích v parkovacím domě. Tu poslední informaci získáváte přímo při vjezdu, kdy vidíte třířádkový displej, který ukazuje počet volných míst v jednotlivých podlažích. Do konce roku 2023 v parkovacím domě neplatíte vůbec nic. Od nového roku, kdy se spouští zóny placeného stání v Čelákovicích, bude spoplatněn i parkovací dům. To znamená před výjezdem, zde u pokladny se obsloužíte s tím, že můžete zaplatit hotově, bankovkami, platební kartou anebo prostřednictvím mobilního telefonu. Ceny jsou nastaveny přívětivě, tak aby parkování v parkovacím domě bylo pohodlné. Bez problémů zaparkujete v parkovacím domě, abyste stihli první ranní vlak. Stejně tak, jako máte možnost se vrátit posledním vlakem z Prahy a ještě v klidu si z parkovacího domu odjeli a nebude vás to stát více než 20 korun. Tedy od 3 hodin od rána do dalších 2 hodin do rána platíte pouhých 20 korun. Za servisní hodinu, to znamená od 2 do 3 v noci, se platí 100 korun. V případě jakéhokoliv problému zde v parkovacím domě neváhejte a kontaktujte linku Městské policie Čelákovice. Přijede na místo hlídka a určitě vám pomůže v řešení vašeho problému. Hlídka je k dispozici 24 hodin denně 7 dní v týdnu. Naprostou samozřejmostí je plná bezbariérovost této stavby a zároveň kompletní dohled městského kamerového dohlížecího systému. Doufám, že se vám parkovací dům bude líbit a bude vám dobře sloužit. Do konce roku jsme ve zkušebním režimu, takže parkujete zde naprosto zdarma. Tak ať slouží.